Herectví, moderace a zpěv se často spojují v jedno. Ovšem málo kdo všechny tyto disciplíny bravurně zvládá. Skvělým příkladem je nejen muzikálová herečka a moderátorka Michaela Dolinová. I ona je profesorkou na Mezinárodní konzervatoři Praha a proto podstoupí palbu otázek. Michaelo, hezké odpoledne. Hezké odpoledne. Tak, já se vás na začátek zeptám, říkal jsem, že jste moderátorka, zpěvačka a herečka. Čím se cítíte nejvíc? Ale já nevím. Asi vším dohromady. Já jsem měla to štěstí v životě, že mě potkalo všechno a nemůžu vůbec nic upřednostňovat, ale asi nejvíc, protože jsem vystudovala herectví a drtivou většinou se tomu herectví divadlu věnuju, tak asi herečka. Já si nedovedu představit, že bych byla jenom moderátorka nebo jenom zpěvačka. Tak se to pěkně propojuje a míchá dohromady. A co z toho vlastně učíte na MKP? No, to je právě to, co umím nejlíp. Ne, herectví. Herectví, ale zase je mi příjemné, že učím základy herectví rockové zpěváky a popové zpěváky, ale spíš než abych ji naučila hrát divadlo, protože vím, že to divadlo nikdy hrát nebudou. Spíš se snažím je otevřít, naučit se trochu hýbat na jevišti, stát si za tím, co člověk říká, a trochu možná občas i moderování, aby prostě uměli odprezentovat sami sebe. A když umějí vyjádřit emoce, tak pak to umí vyjádřit nejenom na jevišti v monologu, ale taky v písničce, což je hrozně důležitý. Takže učíte rock operáky i popáky. Mm-hmm. Jaký je mezi nimi rozdíl? No, je veliký rozdíl. Myslela jsem si, že to všechno bude takový stejný. Popíci jsou více soustředění na sebe, jsou to větší solisti a moc to herectví neberou vážně. A mají pocit, že to je tak trochu nadbytečný. Tak já jsem tam od toho, abych je přesvědčila o tom, že to herectví jim do života bude hodně platný. A rock operáci mně přijdou osobitější a zajímavější. Já nevím, čím to je. Možná je to tím, že jsou to výraznější osobnosti. Přece jenom dělat rock operu nebo vůbec rock, tak jako trošku to asi tady nemá úplně v pořádku v hlavě. Ale teď to nemyslím zle. Ale já miluju, třeba když mi přijde žečka, která má fialový vlasy a ono to potom je na tom jevišti vidět. Ona je to osobnost. Sice se mi to nemusí úplně líbit, že vyznává něco, co třeba já ne, ale je to osobnost a s takovými se mi moc dobře pracuje. A oni i chtějí pracovat daleko víc třeba než holky, které chtějí dělat jako jenom popíkový zpívání. Mají pocit, že jim to úplně stačí. Takže asi takovej rozdíl. My jsme na našem kanále měli možnost vidět reportáž z rockové opery s názvem Veselé rockové. A tak by mě zajímalo, tam byly Čapkovy apokryfy. Odmítají studenti třeba něco takového dělat? Oni odmítají dělat věci prázdné, plytké. Já třeba jsem jim ze začátku nosila takové spíš legrační věci, komické, z komedií. A to se jim moc nezdálo. Oni chtějí trochu texty, které se nad něčím zamýšlejí, což Čapkovy apokryfy jsou, kterým odkrývají něco třeba z minulosti nebo ze sebe samý. A je to zajímavé, jsou hloubavější, takže musíte jim přinést dobrý text, dobrý, který o něčem vypovídá. A taky oni ho dokáží ocenit, když jim přinesete třeba i protiúkol. Jo? Když řekne ta studentka, ale tohle já nikdy nezahraju a za měsíc to umí. A zahraje to dobře. Jo? Takže když je pomůžete jim odkrýt něco, co tam je zasunutý a oni to ani netušili. Takže jo, já si je moc chválím. Ale popíky mám taky ráda. Oni jsou prostě jenom trošku jiný, ale taky jsou bezvadní. Kde vás kromě školy ještě můžeme dneska potkávat? Tak určitě v divadle Semafor, kde hrajeme Domácí štěstí, v divadle Metro, v divadle Hibernia, kde hraju v muzikálu Přízrak Londýna, tam hraju takovou ošklivou prostitutku. A moje role je ošklivá, Škaredá Sharon se jmenuju. Tak to mě hodně baví, protože to je vlastně o Jacku Rozparovači. Potom moderuju v rádiu Regina a já vlastně teďka říkám, jo, taky dělám i pro děti pořady, ale spíš tak jako pro puberťáky, pro takovou tu nejhorší sortu dětskou, jo. Hrajeme představení Trapas nepřežiju a Neb ten řízek nezvedej s Láďou Ondřejem a to hrajeme poměrně často, teď se nám to nějak rozjelo, až se nám to trochu vybiká časově, protože
ty puberťáci jsou takový segment, který je trochu neoslovený, co pro ně. Výchovní koncerty to je nebaví, pohádky už ne, a my máme pro ně fakt skvělou komedii o zdvořilosti, slušnosti a baví nás to. Je to hodně zábavné. Já mám ráda kontaktní pořady s dětma, když dělám. A taky někdy občas moderuju na různých akcích, nebo různý akci teďka budu nejdřív na otvírání Máchova jezera, tak tam budeme moderovat a taky hrát, takže takový příležitostný záležitosti. To představení Trapas nepřežiju, tam taky zpíváte? Ano. Berete to trošičku jako muzikál? No, beru. Já vlastně zpívám v poměrně hodně věcech, když to tak vemu. Takže více muzikál než činohra v poslední době? Ne, tak úplně ne, je to 50 na 50. Ale v poslední době jsem, jako nehraju v klasickém muzikálu, takovém tom, jako jsem hrávala třeba v Karlínském divadle, kde jsem byla 12 let, tam byly opravdu klasické muzikálové kusy. Tak v takovém teď momentálně nedělám. Dobře, které typy rolí vás nejvíce baví? Já nevím, ale že to je tak těžký říct, protože člověk hraje chvilku ve vážných kusech a pak hrozně ocení, když se může uvolnit u komedie. Ale pozor, komedie je velmi těžký žánr, zvláště fakt konverzační komedie, jo, kde je to takový jak ping-pong, ping-ping-ping a musíte být přesná, musíte pointovat věci. Ono vlastně donutit lidi se smát je daleko trapný, těžší, ano, je daleko těžší, než je donutit k pláči. Jo. Takže my, když hrajeme třeba nějakou komedii, tak vím, že už jsem nervózní, když se minutu nikdo nezasměje. Říkám, jsou nějaký divný, prostě lidi se zasmějou. Jo, ale nesmíte zase do toho šlápnout, jo, aby to bylo pořád na nějaký úrovni. Takže vlastně v poslední době bohužel hraju jenom v komediích. Musím říct, baví mě to, ale docela bych ocenila, kdybych taky hrála něco vážného. Ale já vlastně hraju vážný, co to povídám. Já hraju v divadle Metro Coco Chanel, to hrajeme už asi 12 let a to je vlastně vážný kus. Tam ani nespívám. Hrajete Coco Chanel? No samozřejmě, tak jakože se můžete ale takhle ptát, jestli, že Coco Chanel. Ale já hraju tu mladší Coco Chanel, já jsem tam od 18 do 62 a moje kolegyně Libuška Švormová, ta hraje tu starší Coco Chanel, která vlastně vzpomíná. Hrajeme s Honzou Činským a s Filipem Sichrou, tak moc všechny zvu. Tak se prosím vás, můžete tady Jelikož jste i zpěvačka, tak se musím ptát, máte vlastní repertoár? Mám ho dlouho a je už starý, ale pořád to nějak funguje, jo. No ale to je, vidíte, s tím repertoárem jste mě teďka trochu dostal, no. Musím si ho nějak udělat líp. No. Takže si skládáte? Ne, to ne. Já jakože bych skládala. No. Ne, vůbec ne, to já. Víte, co dělám, Aleši? Já si píšu někdy texty do písniček. Texty ale už stávajících písniček, aby mi třeba korespondovaly třeba do Trapas nepřežiju. Tam jsem si vyloženě složila asi 3 písně jako textově. Plodím to hrozně těžce, moc mě to nebaví, ale někdy opravdu potřebuju tematicky, aby mi to tam zapadalo, tak si říkám, tak Dolinová to zvládne, že jako podívej, jak to jde. Jo. No a jako moderátorka se asi častěji ptáte, než že jste dotazovaná. Mě by ale strašně zajímalo, na co vy sama byste se nikdy nezeptala, ale přitom byste na to chtěla odpovídat. No, to jste mě teda teďka trošku dostal. Spíš, co jsem nebyla dotazována a chci na to odpovídat. Možná? Víte, všichni se mě pořád ptají takový věci pracovní a tak. A já bych někdy chtěla odpovídat na to, co je smyslem života a v co věřím a co je pro mě podstatný v životě. A nikdo mi takovou otázku nikdy nepoloží, protože z takových těch normálních bulvárních časopisů nebo jenom časopisů to vlastně nikoho nezajímá. Jo? To je příliš komplikovaný a těžký. Nechcete mi to položit takovou otázku? Na to nemáte právě čas, že jo? Ne. Vůbec. Já jsem totiž chtěl zmínit, že my bulvár nejsme, my jsme palba otázek a proto se vás zeptám v rychlosti, jaký je smysl života a co věříte? No, určitě jste to čekala. Nečekala. Teď budu muset dělat něco rychle. Ne, já si dělám legraci. Ne, tak já to mám jako takový celkem ložený. Já jsem pokřtěný evangelík, tak to je úplně jasný, v co věřím. A věřím v to, že člověk se má chovat tak, jak by chtěl, aby se k němu chovali jiní lidi. Snažit se nevoplácet zlo zlým. Ale vůbec neumím dobro zlým, jo. Já nevím, jak to teda udělat, jako je to je vlastně úplně to nejtěžší, co může být. A věřím
ve vysílání pozitivní energie, protože když si někdo hodně stěžuje na to, že ho nikdo nemá rád, že mu každý ubližuje, že se s ním každý rozejde a že všichni jsou pitomci, tak je problém asi v tom člověku, že vysílá něco špatného do toho svého okolí. Tak si myslím, že je potřeba úplně plánovaně a někdy i násilím vysílat pozitivní energii, jo? Protože to se strašně vrací. Já to cítím hrozně na sobě. Vrací se to. Takže asi tak. Ale já myslím, že to stačí, ne? No určitě. Já. Teď jste si vlastně vyzkoušela obě role, jak tazatele, tak tázaného, protože jste si de facto sama zodpověděla vlastní otázku. Mm-hmm. Mě by zajímalo, jaký je mezi nimi, mezi těma dvouma rozdíl. Tak myslím si, že horší to má ten tázající. Musí přicházet na zajímavé otázky. To je zajímavé, že já někdy, když čtu rozhovory s lidma, já čtu někdy už jenom otázky. Mě to zajímá z profesního hlediska. Jaký ten člověk, na co se ptá, na to, co odpovídá, už, to už mě zas tak moc nezajímá, ale zajímavé otázky vždycky oceňuju. Tak si myslím, že ten dotazující je vždycky v tom rozhovoru, to má těžší. Na škole určitě vídáte spoustu začínajících moderátorů. Mm-hmm. Mě by zajímalo, co byste jim poradila do budoucna. To je těžký, jo, to je, co bych jim poradila. Zkušenost. Ať to pořád zkoušej. Ať si třeba pozvou před kameru i úplnýho civila, třeba někoho nejdřív z rodiny, z kamarádů, a pořád zkouší se ptát a zkouší, jo, protože jedině praxí se nabide taková ta suverénnost a přehled a jistá empatie. A moderátor by měl být trošku i psycholog, protože by uměl zase, měl by umět dostat z toho hosta něco, na co by ten host třeba nechtěl úplně tak odpovídat. Jo? Nesmí člověk samozřejmě jít pod pás, ale musí být zvídavej zase. Jo? Musí být takovej jakoby šťourajvej červíček. Tak na to mít tu odvahu a jaksi takovou tu suverénnost. Ale zpovídejte kohokoliv, Aleši třeba vy, kohokoliv, koho najdete a kdo vám přijde trošku zajímavý. Jen tak, jen prostě, aby si člověk to, jako aby se odrbal takzvaně. V České republice je soutěž Mladý moderátor. Uh-huh. A já se právě chci zeptat, spojím dva dotazy na jednou. Za prvé, jestli se to dá vůbec hodnotit, jak ten daný člověk moderuje, uh-huh. A za druhý, jestli byste si chtěla vyzkoušet roli porotce třeba. Ale jo. Já si myslím, že už mám docela namoderováno dost, že něco už bych mohla i poradit, i zhodnotit. Určitě ano. A to jsem vůbec ale nevěděla, že taková soutěž je. To je jo, to je dobrý, to je bezvadný. Já obdivuju jako lidi, kteří do tohohle jdou, protože tam jdete strašně z kůží na trh. Když hrajete jako herec, schováte se za roli. Jo, to je to klišé, každá herečka, každý herec to říká, ale je to tak. Můžete udělat, postavit se na hlavu, splíknout se do naha, ale je to za roli. Ale když jste moderátor, tam jste za vás. Jo? A když uděláte chybu, tak uděláte chybu jako Aleš nebo jako Dolinová. No. To je pak takový pitomý, jo? Musí se toho člověk umět vyvarovat, ale já to považuji za veliký dobrodružství a velikou odvahu, když do tohohle někdo jde. Fakt to vám držím všem palce. Děkujeme moc. No, mě by ještě zajímalo, kdy vaše kariéra začala, co jste studovala. Já bych se, kdy vaše kariéra skončí, teda už konečně. To snad dlouho ještě ne. To se nebudem tam rozšit. To ne, to nechtějte vidět. To je takový, to je nezajímavý. To se neptejte. To ne. Ale mě máte se na to ptát někdy uprostřed, a ne teďka. Jo, to vám teďka radím. Nemám kameru, ale na to se neptejte, to je blbý. Vy jste dneska k nám do studia přijela autem. Aha. Jaká jste řidička? Já myslím, že dobrá, protože já jsem se učila řízení už v 17 letech, protože jsem v 18 letech točila v České televizi takovou inscenaci, kde jsem musela řídit Mercedes. Jo, fakt. No. Mercedes. A tak mě Česká televize zaplatila rychlokurs, který už tehdy v roce XXY stál 1500 korun. To byly veliký peníze, to je jako teďka 20krát tolik. Jo. Takže jsem dobrá řidička, myslím, že respektuju ostatní. Občas nadávám, ale to se jenom jakoby ventiluju. Ale co se týká toho ohlašování a návěstí v Praze, víte, nejnebezpečnější řidič v Praze je ten, který jezdí pomalu a váhavě a neví, kam by. A to takhle se chovají řidiči, který neví, kam je, takže to mě tak hodně zlobí. Vy řídíte, Aleši? Já zatím neřídím. Mm-hmm.
Je mi 18, ale ne, ne, to jako, abych to nehrotila. Fakt nejdřív si musíte pořídit nějaký levnější auto a pak si udělat řidičák, protože když uděláte řidičák a hned nenasednete do auta s těmi křečemi v žaludku z toho, z těch nervů, já jsem vždycky to hrozně odnášela, tak to nemá vůbec smysl. Jak ráda trávíte volný čas? Já jsem si pořídila chalupu, docela ráda sekám trávu, musím říct. Jako docela, jako fakt docela to mám ráda, je to dobrý relax. Ale já... A hrozně to voní. Hrozně to voní, je to krásný. Ale já vlastně mám, Aleši, nerada volný čas. Jo, já nemám ráda radši volný. Zaměstnaná. Prostě já jsem takovej workaholik. Já mám volný víkend, to mi stačí. A už se zase těším jako pondělí do práce. Já to mám strašně ráda, hrozně ráda jsem taková v akci. Ale to je taky daný tím, že já mám zvýšenou činnost štítné žlázy. A to jsou takový neposedové. A to myslím, že taky budete asi možná mít, ne? Takže zatím mi na to nepřišli. Já nenávidím volný čas, já to prostě nemám ráda. Jo, jako víkend super, ale už dovolená mě vadí a prázdniny vždycky pro mě byla noční můra. Jako nemám to ráda. A cestujete? Jo, cestuju, mám jako v Chorvatsko dáváme a nějakou Itálii, to mám ráda. Poznání, to jo, musím mít poznávací. Chorvatsko týden vydržím ležet, ale... Poznávačky mám ráda a až půjdu někdy v důchodu, tak budu jezdit hodně po světě, jestli mi to zdraví dovolí. Tak Michálo, já vám strašně moc děkuji za skvělý rozhovor. Bylo to prostě úplně úžasný. To byla Michaela Dolinová.